Krásný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 17. března 2020 a vy uslyšíte zprávy z jedné i druhé kapsy. Nejdříve se podíváme do té první, kde je svět při úterní ranní kávičce Terezy Spencerové, což je informační doplněk hlavnímu proudu. Evropská unie přiznává blížící se recesi a ve snaze alespoň trochu uklidnit své členy, kteří už bez tak jedou v uvozovkách každý za sebe, se rozhoupala k uzavření hranic Schengenu, a to na 30 dní. Ale alespoň vnitřní pohyb zboží, když ne lidi, by měl být zachován, vzkazuje. Své vnější hranice z těch velkých zavírají také Rusko nebo Kanada, ale i spousta dalších zemí. V uvozovkách válku koronaviru vyhlásila Francie, která vysílá do ulic 100 000 policistů. Johnsonova sázka na imunitu stáda očividně nevychází a taky Británie zavírá veřejné prostory. Za velké peníze hledá v soukromém sektoru 8 000 urgentních lůžek a vyzývá koncerny Ford a Rolls-Royce, aby rychle začaly vyrábět plicní ventilátory. Honem, honem. Rakušané stojí u bankomatů. Itálie už oznámila, že znovu v uvozovkách znárodní krachující leteckou společnost Alitalia. Filipíny jako první na světě zastavili svou burzu. WHO předpovídá růst koronavirových úmrtí v Evropě a vzkazuje testujte, testujte, testujte. Ale čím? Mimochodem, Slovensko už mělo na Ukrajině domluvený nákup 2 milionů roušek, ale pak přišli Němci a přeplatili je, aneb evropská solidarita. Zatímco běloruský Lukašenko navrhuje bojovat proti koronaviru mytím rukou, horkou saunou a vodkou, nebo taky pobytem v přírodě a jízdou na traktoru. V Dánsku nový zákon povoluje očkovat lidi proti koronaviru i násilím. Koronavirus potápí americké trhy, počty nezaměstnaných prudce rostou. Banka Goldman Sachs své klienty varovala, že se koronavirem nakazí až polovina Američanů. Bílý dům přiznává, že epidemii nemá pod kontrolou a že může trvat do července nebo srpna. KFC mezitím stahuje svůj reklamní slogan o dobrotách, po nichž si budete v uvozovkách prsty olizovat. Koronavirus zrušil nebo drasticky omezuje obří manévry NATO Defender Europe 2020. Američtí vojáci, kteří už do Evropy dorazili, pojedou zpátky a lodě mířící do Evropy se obracejí rovnou na moři. A taky se ruší velké americké vojenské manévry v Africe nazvané African Lion. Mimochodem, ukrajinský Zelenský vyzývá spoluobčany, aby zůstali doma, věnovali se dětem, četli se a ti mladí by se měli připustit do boje s demografickou krizí. Konečně rada hodná státníka. Americký ministr zahraničí Pompeo vysvětlil vládě v Bagdádu, která chce vyhnat americké jednotky ze země, aby je naopak na svém území bránila před šítskými milicemi, jinak prý USA budou útočit v uvozovkách v sebeobraně, čili na místo odsunu další válka. Fascinující. Po sérii raketových útoků na své základny americká armáda nicméně odsouvá vojáky z těch menších a zatím je soustředí na těch větších a lépe bráněných. Američané opouštějí základny u syrských hranic a v kurdských oblastech mimochodem USA ukazují na Británii, že při náletech proti Dajíši v Iráku a Syrii její letadla zabíjela i civilisty a v uvozovkách my muzikanti, aneb transatlantická solidarita. Americké ministerstvo spravedlnosti ruší žalobu proti ruské v uvozovkách trolí farmě, která prý měla ovlivňovat americké prezidentské volby v roce 2016. Stalo se tak poté, co se firma u amerického soudu začala domáhat důkazů.
Izraelská vláda končícího premiéra Netanyahua rozhodla využít špiclovacích technologií určených boji proti terorismu, aktuálně ke špiclování lidí nakažených koronavirem, tím v uvozovkách neviditelným nepřítelem. Egypt počínaje 19. březnem, ruší veškeré letecké spojení zatím do konce března. Není jasné, kolik turistů v zemi aktuálně je, ale například Ukrajina mluví o nutnosti vrátit z egyptských letovisek 60 tisíc lidí. Syrská armáda si s protureckými džihadisty v provincii Aleppo vyměnila zajatce. Mimochodem, proturečtí džihadisté v Tal Abyadu na severu Sýrie začali demonstrovat, protože jim z Turecka přestali chodit výplaty. Ruský ústavní soud podle očekávání schválil změny ústavy, z nichž největší vášně vyvolává možnost, že by Putin mohl v čele státu zůstat až do roku 2036. Mimochodem, podle Putina Rusko v důsledku západních sankcí přišlo o 50 miliard dolarů, ale už se mu tyto ztráty podařilo vyrovnat, například nahrazením dovozu z domácích zdrojů. Ať jdou ty sankce někam. Svitky od Mrtvého moře, které jsou vystaveny v americkém biblickém muzeu, jsou do jednoho padělky. Smůla. Za výstavbu Kerčského mostu na Krym získal ruský miliardář Arkadij Rotenberg titul Hrdina práce. To je nesocialistické. Fascinující. Pro veřejnost se zavřelo i akvárium Shed v Chicagu a tak personál napadlo vypustit zvířata do prostoru, aby se podívala, s kým, že to tam vlastně spolu žijí. Jako první vyrazili ven tučňáci. Fascinující. Tož tak od Terezy Spencerové a jejich úterní kávičky. A teď se podíváme do druhé kapsy, kde jsou informace od Boženky Weitingerové. Jedná se o svodku z pondělí 16.3.2020 z nočních hodin. Ministr školství vystrašil Francouze prohlášením o koronaviru. Jak jistě víte, od samého začátku spočívá naše strategie nikoli v zastavení viru, ale v roztažení epidemie v čase. Tak jako tak se nakazí 50 až 70% populace. Podobná prohlášení zazněla i v jiných zemích, včetně sousedního Německa. Patrně jsou postavena na informacích z totožného, zatím neuváděného zdroje. Nakolik jsou tato poplašná prohlášení v souladu s realitou, se tedy nedá posoudit. Koronavirus je vlastně testem pevnosti. Není vyloučeno, že vítězem nadcházejících prezidentských voleb v USA bude koronavirus. Černá díra zvaná ukrajinské ozbrojené síly v Donbasu. Hlášeny jsou neustálé ztráty a mizející, tedy rozkradená vojenská technika. Vyplývá to z komplexní zprávy o vojenské situaci v Luganské republice. Ukrajina bude muset přežít v šokovém režimu. Saakašvili vyzývá gastarbeitry, aby se co nejdříve vrátili z Evropy. Řízený chaos a plán USA. Spojené státy zastrašují svět novou vlnou koronaviru. Existují všechny důvody k předpokladu, že USA chystají další provokaci vůči Číně. Na Ukrajině avizovali prudké zdražení, jako by někdo vyhlásil soutěž, kdo více vydělá na epidemii. Experti ujišťují, že ceny vyskočí už v nejbližších dnech.
COVID-19. Co to je pandemie a co je kolem toho potřeba vědět? Je rozšířen názor, že status pandemie dostávají jen silné epidemie, při kterých se nakazí drtivá většina lidí po celém světě. Určitou roli ale hraje také míra nebezpečnosti nákazy pro lidský organismus. Stávající pandemie je už 18. v historii lidstva. Nová vážná hrozba pro Ukrajinu. Ukrajina znovu předvedla, jakou váhu má v zemi elita a jak málo pro stát znamená obyčejný lid. Oficiální Kyjev nehodlá umravňovat politiky a oligarchy a právě oni se mohou stát největší hrozbou pro Ukrajinu. Koronavirus odhalil celou pravdu o Evropské unii. Píše o tom komentátor a sloupkař francouzského listu Le Figaro Ivan Rioufol. Papež se pěšky prošel po vylidněném Římě, Itálie se stala ohniskem epidemie koronaviru, na který ve světě zemřelo již přes 7 tisíc lidí. Pozitivní zprávou je, že 11krát tolik nakažených lidí se uzdravilo. Plavidla NATO se vracejí od Krymu s nepořízenou, byl zveřejněn důvod. Ruské ministerstvo obrany opakovaně vyzývalo americké vedení, aby zastavilo výzvědné operace. Ukrajinci berou útokem hranici své vlasti ze strany Polska. Ukrajina je ale nepouští zpět. Na západní hranici se tvoří mnoha kilometrové fronty automobilů. Tahle země není pro staré, Velká Británie izoluje všechny osoby starší 70 let. Izolovaným občanům přikazují, aby zůstali doma a zásobili se potravinami a životně důležitými léky. Celý svět teď má příležitost cítit stejnou nejistotu a podobný pocit ohrožení jako Donbas v roce 2014. Obyvatelka Doněcka se na stránkách svého blogu podělila o své úvahy ohledně paniky a strachu kvůli šíření koronaviru. Kašleme na ty sankce. Putin se vyjádřil k reakci Západu na spojení Ruska s Krymem. Prezident si myslí, že tento tlak donutil Rusko zapojit mozek. Pekelná brána na západní Ukrajině se vytvořila Krasová propast. Propast je dosud dynamická, což znamená, že její okraje se nadále propadají. Rusko uzavírá hranici s Běloruskem kvůli koronaviru, informoval o tom ruský premiér Michail Mišustin. Pacientka s podezřením na koronavirus utekla z nemocnice v Moskvě. Pátrat po uprchlé ženě začala policie. V Číně se uzdravilo už téměř 85% nakažených koronavirem. Vrchol šíření viru COVID-19 se v Číně konal 12. března. Ceny ropy se opět propadly o dalších 6%. Minulý týden spadly ceny ropy o více než 8% kvůli panickým výprodejům na globálních trzích. Začínají testy vakcíny proti koronaviru na lidech. Kvůli časovému presu byly prakticky vynechány testy na zvířatech. První účastník klinických testů vakcíny dostal experimentální dávku už dnes. Na Ukrajině oznámili nové případy koronaviru. Nedávno ukrajinský ministr zdravotnictví vystoupil s mimořádnou výzvou v souvislosti s šířením tohoto onemocnění. S-400 na Krymu cvičně zastavili v uvozovkách nepřátelská letadla a vrtulníky. Letectvo plnilo úkol jak v nadzvukových rychlostech, tak i při extrémně nízkých výškách při využití reliéfu Ukrajiny pro krytí.
Stovky Ukrajinců se ocitly jako rukojmí na letištích v Německu a Rakousku. Cestující, včetně tranzitujících, nemohou odletět na Ukrajinu. Do situace se vložili ukrajinští diplomaté. Mimořádné prohlášení armády Doněcké republiky jsou hlášeny nové oběti ukrajinského ostřelování u Mariupolu. Rusko je v koronavirovém ohni, komentuje Lukašenko rozhodnutím Moskvy uzavřít hranici. Svět se kvůli koronaviru zbláznil, ale pro nás to není to nejhroznější. Přežili jsme spoustu virů, přežijeme i tento. Krymské úřady navrhují uzavření rusko-ukrajinské hranice. Příslušnou iniciativu vedení republiky už zaslalo k posouzení federálním orgánům. Akademici, právníci a novináři vystoupili s výzvou k odmítnutí změn v ústavě. Konkrétně jde podepsaným o vynulování prezidentských funkčních období. Jedná se o Rusko. Na Ukrajině slibují, že vytvoří analogii NASA. Předpokládá se, že vytvoření ukrajinské NASA pomůže obnovit letecký průmysl na Ukrajině. Doněcké ministerstvo zdravotnictví zveřejnilo čerstvé údaje o koronaviru. Na pozorování jsou dvě pacientky, jedna z nich přijela z Číny, druhá z italského Milána, informovala ministryně Olga Dolgošapko. Kvůli koronaviru se propadla čínská ekonomika, pád průmyslové výroby byl nejsilnější za posledních 30 let. Koronavirus v Rusku, počet infikovaných roste. Nová čísla zveřejnila vicepremiérka Tatiana Golikova. V Rusku je aktuálně 93 nakažených, z nich se už ale 8 uzdravilo. Není hlášeno ani jedno úmrtí. Sláva hrdinům, v Doněcké republice se konaly přehlídky pro veterány. Každý z nich byl odvážným vojákem, který bojoval za svobodu, za vlast, za historii a lidské hodnoty, za naši budoucnost. V Moskvě byla zavedena nová omezující opatření. V souvislosti s nárůstem množství případů nákazy koronavirovou infekcí mnoho zemí světa posiluje opatření v rámci karantény. V Moskvě byla zavedena nová omezující opatření v souvislosti s nárůstem množství případů nákazy koronavirovou infekcí. Mnoho zemí světa posiluje opatření v rámci karantény. Ukrajinští vojáci našli nový způsob, jak se vyhnout službě v Donbasu. Simulují příznaky nákazy koronavirem. Velitel výsadkových útočných vojsk ukrajinské armády, generál poručík Mojsiuk, dostal důtku. Kde pak panika? V Charkově došlo k tlačenici důchodců, kteří se pokoušeli získat bezplatné ochranné masky. Většina lidí v davu byla v důchodovém věku, který je pro nákazu koronavirem velmi nebezpečný. Pomozte si sami, desítky tisíc Ukrajinců byly ponechány na pospas osudu v Egyptě. Ukrajinský stát schválil rozhodnutí o osudu desítek tisíc spoluobčanů, kteří uvízli v Egyptě kvůli zrušení leteckého spojení. Budeme postupovat tvrdě, na Ukrajině uzavírají metro, obchodní a zábavní centra, ale i restaurace. Zelensky oznámil řadu neodkladných opatření, která pomohou zbrzdit šíření koronaviru na území státu. Uspokojit 189 členských zemí. Mezinárodní měnový fond se plácne přes kapsu a uvolní 1 bilion dolarů, což by mělo uspokojit všech 189 členských zemí, prohlásila výkonná ředitelka Mezinárodního měnového fondu Kristalina Georgieva.
souvislosti s totálními zákazy Zelenský vyzval nejvyšší radu, aby co nejdříve schválila pozemkovou reformu. Na Ukrajině se v tuto chvíli nachází 79 podezření na koronavirus. 5 z nich bylo již označeno za pozitivní. Vědci oznámili příčinu rychlého rozšíření koronaviru. Může za to lehký průběh v začátcích onemocnění, který vede k podcenění a infikování dalších osob. Tvrdá omezení Zelenský informoval o fungování veřejné dopravy v podmínkách karantény. Kromě toho prezident státu vytvořil koordinační radu pro boj s koronavirem. Ruská vicepremiérka Golikova informovala o tom, kdo by se měl nechat prověřit na koronavirus. Vydala přehled příznaků, které ukazují na nutnost podstoupit test, ale vyšetřit by se měly nechat i osoby bez příznaků, které se vracejí z ohnisek nákazy nebo měly kontakt s takovými osobami. V Moskvě tvrdě odpověděli na Lukašenkova slova o plápolejícím koronaviru v Rusku. Tisková služba ruské vlády upozornila Alexandra Lukašenka, že v přepočtu na počet obyvatel je na tom Bělorusko nesrovnatelně hůře než Rusko. V Rusku připadá 0,6 případů na milion obyvatel, v Bělorusku 3,8 případů. Pro srovnání v České republice je to již 32,1 případu na milion obyvatel. Zelenský zvažuje zavedení mimořádného stavu. Koronavirus nutí politická vedení jednotlivých států přijímat značně nepopulární rozhodnutí. Rusko dočasně uzavře cizincům vstup na teritorium země. Vláda již schválila toto rozhodnutí. USA přerušili přesun vojsk do Evropy, informovalo o tom v pondělí 16. března Evropské velení amerických ozbrojených sil. Poprvé v historii Bavorsko se vyhlásilo za zónu nouze, informoval o tom bavorský ministerský předseda Markus Söder na tiskové konferenci. V Bavorsku je 1067 nakažených, což je 3x více než ve srovnatelně velké sousední České republice. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních Bleskových zpráv, které ve druhé části byly ze zdroje rusvesna.su. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se fajn, dávejte na sebe pozor, nikam nechoďte, abyste se nenakazili, a brzy naslyšenou.